Tak pojď na zpátek a zavři potom. Hele, já zvoním u toho bílého velkého baráku, to je cukrárny minule. Hele, proč neplatíš? To je strašně, ale můžu znát. Tak něco zpívejte už. Páslil se valaši při betlemském sálaši. Hajdom, tidlidom, hajdom, tidlidom. Anděl se jim ukázal, do Betléma jim kazal. Hajdom, tidlidom, hajdom, tidlidom. Co? A čím můžeš klepat? To máš jako chrastítko. Tak aby se měla 2 ruce na to. Dobře.